Řada měst v Karlovarském kraji oznámila v posledních dnech rušení adventního programu. Například město Cheb, které každoročně pořádá masově navštívenou akci rozsvěcení vánočního stromu v sobotu před první adventní nedělí, tak uvedlo na svých stránkách již 16. listopadu. Neuskuteční se ani ohňostroj, který měl být vrcholem otevření letošních chebských vánočních trhů. Pořadatel rovněž upraví areál trhů tak, aby u vchodů mohly probíhat kontroly návštěvníků trhů. Ti se budou muset prokázat dokladem o bezinfekčnosti, očkování, negativní test, prodělaná nemoc, a to ve všední dny v době od 16 hodin do zavírací doby a o víkendech po celou provozní dobu. I v Sokolově přistoupili ke zrušení všech hromadných akcí. Velmi neradi vás, všechny milovníky kultury, musíme informovat, že kvůli nepříznivému vývoji v boji s pandemií COVID-19 jsme nuceni zrušit venkovní akce rozsvěcení vánočního stromu 2021 a průvod čertů. Velice vám děkujeme za pochopení a doufáme, že se společně shledáme alespoň u akcí, které proběhnou v prostorách Alfa klubu Sokolov, Městského domu kultury či Městského divadla, opět za dodržení aktuálních vládních nařízení. Píše se na facebookovém profilu Městského domu kultury Sokolov. Základní škola Sichrov bude mít podle plánu jejího zřizovatele města Vsetín novou kuchyň. Ta od svého uvedení do provozu v roce 1986 neprošla žádnou větší opravou. Největším aktuálním problémem je kromě zastaralých technologií zatékání. Jak zatéká do té ploché střechy, tak tam dochází prostě k zatečení i do té místnosti té varny, což není moc dobré. Takže jsme se s hygienou domluvili, že uděláme lokální opravy, tak aby jsme to do konce letošního školního roku nějakým způsobem zabránili nějakým špatným vlivům na to vaření, ale s tím, že teda o prázdninách uděláme celkovou rekonstrukci, jinak by ta školní jídelna byla zavřena. Rekonstrukci kuchyně a střechy pochopitelně vítá ředitelka školy Pavlína Plánková, která bude až do letních prázdnin improvizovat tak, aby školní jídelna vyhověla všem předpisům. Probíhají lokální opravy té střechy, kdy se vlastně snažíme nějakým způsobem zalepit ty díry, které pro nás jsou nejdůležitější, aby to neprotékalo dál do prostoru školy. Rekonstrukce kuchyně včetně technologií a školní jídelny by měla odstartovat na konci letošního školního roku. Dohodli jsme se tady ve vedení města, že uděláme rekonstrukci tak, že rekonstruujeme celý ten pavilon té školní jídelny, školní kuchyně a vlastně těch skladů, které tam jsou. Takže celý ten jeden blok, ten nejblíž k cestě, bude opravený. Znamená to investici řádově, teďka co máme propočty od projektanta, 40 milionů korun. Kromě nové střechy, kuchyně a jídelny, včetně technologií, počítá rekonstrukce se zateplením obvodu a novou fasádou. Nová budou i okna, včetně dveří a vstupů. Zrekonstruovaná kuchyně bude mít kapacitu 600 obědů. Další investice by do sichrovské školy mohly přijít v příštích letech. Teďka se bavíme o tom, že buď ten zbytek té školy opravíme jako celek, což bude velký náklad, anebo ročně po částech jeden pavilon, druhý pavilon, vlastně tělocvičnu. Jsou tam vlastně ještě 4 pavilony, takže takto bychom to po částech zrekonstruovali v nějakých 5 letech. V parku před společenským domem v Otrokovicích přibude nová bronzová socha Jana Antonína Bati, který se ve 30. letech výrazně zasloužil o rozvoj a moderní podobu města. Jeho postava bude stát na betonovém podstavci o rozměrech 6x3 metry. Nejnáročnější na této instalaci je právě posazování horní desky, která váží bezmála 12 tun, proto byla nutnost povolat těžké techniky, a jelikož se nacházíme v chráněném parku kolem stromu, a tak se muselo jít všechno vzduchem do výšky. To se naštěstí obešlo bez komplikací a po náročné a přesné práci je podstavec na svém místě. Autorem architektonického řešení je Ivan Bergman. Socha vzniká v ateliéru Radima Hankeho, který vytvořil také sochy v parku před mrakodrapem ve Zlíně. Investiční náklady se pohybují okolo 750 000, samotná socha přibližně 1 000 000. A na sochu jako takovou nebo na celé to architektonické řešení je pořádána veřejná sbírka a odkaz na tuto sbírku najdete na stránkách města Otrokovice. Tomáš Baťa a jeho bratr Antonín budou každý na opačné straně parku naproti sobě. Kompletní dílo by mělo být dokončeno na jaře příštího roku. Přibude zde také osvětlení lavičky i kvádr s faktografickými údaji. Tak pánové, prosím, je to na vás. 3, 2, 1, teď.
Splněný sen malých i velkých kluků, to je nové muzeum Kopřivnické Tatry. 80 nákladních aut na ploše přes 5000 metrů čtverečních, zblízka, zdola, v rozšířené realitě a také v jedinečném pohledu zhora. Jsou tu nákladní i užitkové vozy od konce 19. století po současnost, vojenské, závodní i hasičské Tatrovky ve 14 tematických sekcích. A také tu najdete kamion, se kterým Karel Loprajs vyhrál rally Paříž-Dakar. Artefakta typu nákladní auta, Tatry Kopřivnice jsou něco, co prostě tvoří genetický kód všech těchto našich lidí. Je v nich vidět našich inženýrů, našich techniků a já pevně věřím, že to je který bude odkazem i do budoucna. Muzeum vzniklo rekonstrukcí bývalé slévárny, kterou Moravskoslezskému kraji i s pozemkem darovala společnost Tatra Trax. Ta poskytla většinu exponátů. Víc než polovina pochází ze sbírky Jiřího Hlacha, od kterého ji automobilka koupila. Nové muzeum přišlo na 171 milionů korun. Největší část, 105 milionů, poskytl Evropský fond pro regionální rozvoj. 6 miliony přispěl stát, zbytek pokryl krajský rozpočet. O úpravu veřejného prostranství se postaralo město Kopřivnice. Toto muzeum, které za chvíli otevřeme, má několik nej. To první nej už bylo zmíněno v úvodu a to, že vzniklo díky spolupráci jak veřejné správy, to znamená Moravskoslezského kraje, tak města Kopřivnice, tak soukromého sektoru. Takových plánů v minulosti bylo mnoho, ale to je jeden z úspěšných projektů a velkých projektů, který se vůbec v České republice v takovém rozsahu realizoval. Kde nestačí lidské oko, pomůže rozšířená realita. Také jejím využitím po celé rozsáhlé ploše je muzeum v republice ojedinělé. Funguje to i tak, že třeba my všechny návštěvníky nemůžeme pustit třeba do Tatry kolem světa nebo do Dakarky. Vy si najdete tím tabletem nebo telefonem na to dané auto a uvidíte interiér toho vozu. Jsme schopni opravdu poskytovat další informace, které bychom normálně už vám nemohli fyzicky poskytnout. Tyto technologie je ale třeba ještě doladit. Naplno tak bude možné užít si rozšířenou realitu až příští rok na jaře. Lukáš Filip proto radí, aby lidé s návštěvou muzea nespěchali. I proto, že v prvních týdnech po otevření se očekává velký zájem a situaci komplikuje stávající omezení kapacity. V jednu chvíli teď může být v muzeu maximálně 150 návštěvníků. Může se stát, že budou lidi, že nebude to komfortní, budou muset čekat, i v té expozici bude dost lidí, takže Kdo si počká, přijede na tu turistickou sezonu, myslím si, že neudělá chybu. Jedna část expozice je věnována i motocyklovým veteránům ze sbírky Miroslava Rybičky, který ji věnoval Moravskoslezskému kraji a ve venkovním proskleném depozitáři našla nový domov slovenská Strela. Prvorepublikový rychlovlak byl už před 11 lety vyhlášen národní kulturní památkou. Po renovaci je jako nový a v depozitáři konečně našel své důstojné místo. Rok 2021 se na Letohradské průmyslovce nese ve znamení výročí 70 let od doby, kdy přivítala první studenty. Škola byla založena už ve 30. letech 20. století, ale do roku 1951 to byla živnostenská škola a od roku 1951 průmyslová škola. Výuka probíhá ve dvou areálech. V tom hlavním v ulici Komenského jsou soustředěny maturitní obory čítající zhruba 200 studentů. Část z nich se vzdělává ve stavebnictví se zaměřením na pozemní stavitelství a architekturu, dopravní stavitelství či strojírenství. Zbytek uchvátil obor geodezie a katastr nemovitostí. Je to obor, který je v celé České republice vyučován jen na málo středních školách, je nás celkem 7 a konkrétně kromě Letohradu bychom geodezii našli až v Praze, Brně nebo Ostravě, případně Opavě. V Pardubickém kraji je tato škola jedinou, která vychovává budoucí geodety. Myslelo se i na přespolní, pro které je k dispozici internát. Samozřejmostí je jídelná tělocvična a hřiště. Jednotlivé objekty propojují chodby. Studenti si v rámci výuky mohou vyzkoušet práci se současnou moderní digitální technikou. Se potkají s digitálními teodolity, dále máme digitální nivelační přístroje, totální stanice a základy geodézie si osvojují na mechanických strojích klasické konstrukce.
Letecké snímkování a jejich následné vyhodnocení jim umožní nový dron. Práci s ním si bude moci vyzkoušet i Martina, která se pro studium na této škole rozhodla před asi 4 lety. Jsme sem přijeli na den otevřených dveří, provedli nás tady učitelé, mě se tady zalíbilo, bylo to fajn prostředí, hlavně takový přátelský. Nabité vědomosti by ráda využila i na vysoké škole. Rozhoduje se mezi Univerzitou obrany nebo Vysokým učením technickým. O úspěchu oboru svědčí také účast školy v mezinárodních soutěžích. I spolupráce s vysokou školou, Vysoká škola Báňská si nás vybrala jako svoji spolupracující střední školu a ocenila nás titulem fakultní škola, kterým se můžeme pyšnit. Výuka učebních oborů čítající asi 130 učňů se soustřeďuje do nových prostor v ulici Ústecká. Potřebné vědomosti zde získají budoucí strojní mechanici či elektrikáři. Tenhle ten obor je jakoby rozsáhlej, že je toho spoustu a vždycky to objevovat. Osahat si práci na moderních výrobních technologiích mohou rovněž učni oboru nástrojář. Se zde na učebně CNC učí ovládat frézku a soustruh, učí se základy programování. Další z přístrojů, tady máme souřadnicový měřicí stroj, kdy se učí měření. V počítačové učebně objevují možnosti tvorby různých 3D modelů, které následně pomocí 3D tiskárny přeměňují v reálný výrobek. Pro průmyslovku je klíčová spolupráce se soukromým sektorem. Máme kolem sebe velkou řadu strojírenských, elektrofirem a také stavebních a geodetických. Pro zájemce o studium jsou připraveny dny otevřených dveří koncem listopadu a po novém roce znovu v lednu. Výbornou formu si do pražské O2 arény přivezl český olympionik Aleš Opatrný. Při soutěžích CSI 5 hvězd s Forevrem po čtvrtečním vítězství přidal v pátek páté místo. Zvítězil Švýcar Brian Balsinger, který si tím vylepšil druhé místo z předešlého dne. Český reprezentant Aleš Opatrný startoval s Forevrem v rámci Global Champions Prague Playoffs v první polovině páteční soutěže s překážkami vysokými 150 cm. Přestože mu bezchybný výkon v čase 57 a 700 sekundy po projetí cílem stačil na průběžné vedení, nakonec čtvrteční triumf nezopakoval a obsadil páté místo. Spokojenost je určitě veliká. Forever podle mě skákal dneska ještě lepší než včera. Dneska ten parkour, díky tomu, že Forever má opravdu hodně svalů, tak jsem nikdy nemohl ušetřit moc času, protože všechny vzdálenosti, kteří byli přede mnou, tak tyhle ty vzdálenosti oni mohli dojíždět. Já jsem v těch vzdálenostech musel brzdit a včera vlastně byly tam dvě linie, kde jsem šel dvakrát od svalovej míň než všichni ostatní. OK, dneska jsem si možná projezdil jedno umístění, mohl jsem být čtvrtý, kdybych v té poslední linii zariskoval a šel na 4 místo na 5, ale ten Oxer právě do té distance mi nevyšel podle mých představ úplně. Tam jsem to neodjezdil tak, jak bych měl a proto jsem se rozhodl radši pět svalových. Ale myslím si, že díky tomu, že to dneska bylo relativně klidný, tak jsem si ho docela uklidnil na zítřejší 150 rozeskakování. Opatrný nebyl jediným jezdcem, který skončil při soutěžích kategorie CSI 5 hvězd v elitní pětici oba dny. Ještě lepší bilanci má 24-letý Švýcar Brian Balsinger. Ten si po čtvrtečním druhém místě zapsal v pátek s klisnou Dubai Di Bois Pinchet vítězství. Jeho čas se zastavil na hodnotě 54,36 sekundy. A to znamenalo suverénní vedení s více jak vteřinovým náskokem. Well done, Brian. So you have to be satisfied. The form is really good. Yeah, really, I'm really satisfied. Yesterday we finished on second place and today it's a win with Dubai Di Bois Pinchet. And she jumps really good and I do the run that I want and at the end it's a win. It's yeah, really cool. Can you describe the course and the performance of your mare? Today it was a course very technical for a speed class and we have a lot of line with the number straight. And then with my horse is naturally very fast and I just have to ride her good that she is fast and I just do one less to the last vertical and that where I was faster I think and to the other, but yeah, it was a good round and I'm happy about that. Zeptal jsem se Briana na hodnocení parkouru, říká, že to byl velmi technický kurz, hodně linií a ono mu to nemělo nebo jeho klisně úplně sedět, protože říká, že ačkoliv ona je výborná skokanka, tak není úplně rychlá.
Takže nakonec ten rozhodující časový rozdíl se zřejmě zrodil v poslední vertikále, kde se mu podařilo ušetřit nějaké setinky a položil základ ke svému dnešnímu úspěchu. Nejblíž se k vítězi dostal Titulan Schumacher s Valachem Atome Cet, který se do cíle dostal v čase 54,93 sekundy. I tento jezdec figuroval po oba dny v elitním triu. Třetí místo v pátek obsadil Christian Ahlmann, který s řepcem Solid Gold Cet zapisoval čas 55,21 sekundy. Vedle Aleše Opatrného se z Čechů v pátek radovali z čistého výkonu ještě osmý Kamil Papoušek s Great Feelingem a jedenáctá Anna Kellnerová se Silverstonem G.